V lednu a únoru je nejvyšší čas začít s čištěním ptačích budek. Počasí nám přeje, v lese zatím moc sněhu není, vlastně tam není žádný. Budky ovšem nestačí jen zkontrolovat a vyčistit, je třeba také opravit ty zničené. O tyto více práce se nám starají strakapoudí, kteří dovedou obejít i oplechovaný vletový otvor. Vosy a sršni dovedou budku také zcela zničit. Někdy si udělají v budce pouze menší hnízdo, jindy však použijí stěny budky jako stavební materiál a hnízdem vyplní celý prostor budky. Budku pak musíme nahradit opravenou nebo novou. Netopíři v budkách nám udělají mnohem větší radost. V této budce nocovalo 5 jedinců netopíra ve starém sršním hnízdě. Jo. Víťa, výrobce a opravář budek, také vyrobil hák na nástavci, který manipulujeme s budkami. Abychom budky snadno našli, jsou jejich polohy přesně zaznamenány v mapě. Obsazenost, druh, počet hnízdění a případně další skutečnosti jsou při kontrole budek zaznamenány a z těchto dat se potom zpracovávají každoroční zprávy.